Dobré ráno, právě jsem se probudil Dobré nějakou ráno. hloubkovou masáží, leží na mě tři lidé. Já nevím, co se děje. Dobré ráno. Stáváme pozdě. Stáváme pozdě. Věříte, to je tvoje chyba. Chyba. Stopování, zase ve čtyřech, chvilky nápis, chceme do Krabi. A úplně neslunko teda dneska, už od rána. Vízáme. Náš kamarád, co nás odvez z pekelného městečka, odjíždí a my jdeme stopovat tady dál jedno auto za hodinu. Takže my jsme teď na půli cesty, na půli dálnice ze Surataně do Krabi. A vidíte, jak velký je tady provoz. Moc tady toho nejezdí. A jsme taková sebranka, ty co se tady namazali, protože pálí slunko a doufám, že nám někdo zastaví. Vynalezli jsme unikátní způsob stopování, takzvaná přehrada přes silnici. A jako funguje, zpomalil, ale. Tak tohle je normálně úplně kus ráje. Krásný ostrůvky, frajer, co nás sem dovez, prostě úplně super týpek. Jinak tímhle luxusákem jsme přijeli. A teda škrtali jsme vozem při nějakých větších drncech, protože jsme kurva těžký. Batohy schovaný u strážců kempu, motorky bučení a jedem. Dojeli jsme jenom kousek a jsou tady takhle sloníky. Tady držej slony a krmí je pro fotky s turistama. Co? Jej. Připomíná mi to ten starý sloní pavilon, co byl kdysi v pražský zoo. Oh, ahoj sloné. Je tady spousta krabíků, kteří se tu zahrabali a všude tu vyplivaly takovýhle pískají kuličky. Takže to kuličkatá pláž a my teď jdeme tamhle na ten opuštěný ostrov, 100% opuštěný, protože je zrovna odliv, takže tu není voda. Tady je krabíková armáda. Jestli bych si nějak představovala tropický ráj, tak by to bylo asi tady v Thajsku, tyjo. Neviděla jsem všechno, ale Thajsko je krásný. Je třeba miliarda krabíků, o můj bože! Zachránili jsme tady pana Krabce před tamhle tím zuřivým psem, který tamhle čučí. A on tady na nás chrlí pěnu, tenhle ten hajzlík. Tak, potom co jsme navštívili krásný stánek paní se špízama, tak jdeme do pořádně turistického marketu, kde jsou samý běloši v Thajsku prostě. Bá to živě a očekáváme vyšší ceny. Okay, takže jsme tady s místňákama a děláme škeble. Ok, otevřem je. Taky nám řekli, že vypadá jak vagína, mimochodem. Řekl ty, ne, jako první. Ne, oni. Tohle vyndáš, prostě to se nejí. A tohle jíš. Dobrou chuť. Jo, jo, celý. A to si můžeš dát palivá omáčka a je celkem dobrá. Party pokračuje po několika pivech, žereme bonbony, rozdali jsme tady hašlerky a snědli jsme jim všechno možný, doufám, že jim to bude stačit hašlerky. Na chvilku jsem odsaď odešla a tady se to nějak zvrhává, teď tady kluci se učí, jak se balí joint. No jasně, je. Jasně, Jiří se tam jde taky podívat. Vítku, všechno vidím. Vítku, ty už zase koříš nějaký drogy. To je banánový. No, no, no.
Zase kohouti tady strašej. Dobré ránko z kempu. Vyspinkaný. Ježiš, tady jsou opice. Sakra. Co to tady je za opičí roj? Přímo nad Amálkou. Jako pokud se někdy dostanete do oblasti Krabi tady v Thajsku, tak vám rozhodně doporučuju malý street foody, takový malý krámečky, kde většinou pracujou, většinou jsou to muslimky a fakt jako se tam dá sehnat super jídlo za úplně super ceny. A když jdete na turistický nějaký markety, které jsou označený v mapě, tak je to prostě fakt třeba šestinásobná cena, to je jako úplně bizarní. Tak nakoupili jsme snídu, tamhle za rohem je taková hrozně milá paní za nesmyslně nízké ceny. Holky běžely do 7 i 11, protože mají na ní fyzickou a psychickou závislost. A Jiří nakupuje tamhle přes ulici za minivanem. Krásně. Kudy to zase jdem? Pami! Krávo, uhyně nám z cesty, prosím. Krávo. Nebo zůstaň tam, kde seš. Tady to jede. Zaplatili jsme si 10 bátů a došli jsme tady, kde by měla být klystarově čistá voda. A je tu takováhle říčka plná lidí, tropická, která vypadá úplně nádherně. Trošku, to je krása. Je to hezký, je to mezi stromama a palmičkama. A ty rybičky. Jo, a ty dostávám, je to nádherný. Takhle se pěstují ananasy, na každém tom trsu vyroste ananas. A hezké jedno plocha. K obědu sticky rice a řízečky na švejly, tamhle od milé paní ze stánku. Tak si půjčujeme kajaky a vyrážíme. Evakuujte! Evakuujte! Jeřina, ty vole! Kapitánka bez padla někam na hlubokou. Já padlo. Kajakování! Tady čekáme na naše kamarády, kteří už jedou a bojujeme s odlivem, který nás stále posouvá zpět a zpět. Jsme pod krápník, dát si do hlavy. Dobré ráno, Eliško. Dobré ráno. Harmonický pár. Jeden neharmonický Jiří, který je neharmonický cáka. Říkala, že tady v Thajsku, v téhle lokalitě Krabi je spousta muslimů, takže je to pravda, že mešity, je to tady příjemný pro mě vzpomínka na Turecko. Tak Jiří má tom yum, nějaký nudle. A my jsme šli do klasiky, do klasického pataj. Vítku, tady máš, jaký je tvoje tom yum? Mám krevetu a mám tady falešné vagíny. To je myslíš mušle? Jo. Tak, tady s panem Singou, mým oblíbeným pivem a mými přáteli, jakž takž přáteli, a Jiřím Pihrtem, který má tady rýžové pivo. Máme poslední večer na pláži. Poslední! Tak co uděláš? High five!
Tak, dobré ráno, my máme dneska poslední den s Amálkou a s Jiřím. Dáme teď nějaký hike, opouštíme tady náš kemp, necháváme si tady tedy ještě u nich batušky schovaný. No, Vítek a Jiří mají tady romantickou chvilku. Vítek mi koupil valentýnský bombony, ale nakonec se dostal, Jiří. Když jsi tak jsem je dal Jiřímu. Tak jsme se vydali na velmi zkrácenou verzi hajku k nějaké jeskyni místo na vrchol. Jiří už je celý spocený, kolem mě lítají komáři, takže je to bomba. So how long will we which you count for the Objevili jsme úplně takovou skoro nečekanou jeskyni s krásnýma krápníkama a jezírkama krásovýma. A je to prostě úplně nádherný a je to jenom prostě taková takový bodíček nenápadných v mapě, ale nečeká, takže tady tohle objevíte. Krásná krásová jezírka v úplný tmě a potkali jsme tady taky nějaký turisty, kteří nám půjčili tohleto nádherný světlo, který vážně dokáže ozářit úplně na dálku. No, Vítek s Amálkou šplhají do jeskyně. My to pak zkusíme taky asi s Jiřím. Opatrný buďte. Tady tyhle ty krápníky hrají úplně nádherně. Amálka nám hraje hudbu. Liška hraje na krápník. Amálka se rozhodla udělat kouzelnický trik a zmizí. Kouzelnický trik stále v progresu. Ty krásu, ona se tam fakt vleze. Papa. Pane bože, ona zmizela. Co tam je? Před chvílí nám zmizela naše kamarádka Amálka. A nyní se snaží magicky objevit. Pane bože, co se to děje? Ona roste se ze mě. Hraje nohama, jak se snaží kopat. A je dostává se ven, úspěšně. Stále roste. Bože, nikdo neví, jak vysoko vyroste. Už se objevila celá. Tak takhle vznikla Amálka, porodila jí skála. To je klasika, offroad. To dopadne, když Vítek vybere mu zdrsný offroad. Jiří ten se nevzdává. S Amálkou hrdině projíždí Roším. Bohužel ne vždycky mají mapy.cz 100% pravdu, že cesta existuje. Tak, poslední společná koupačka v moři. Vracíme motorky, tak trochu jsem nezdokumentovala, že my jsme se s Vítkem zrasili, protože jsme uklouzli na štěrku a tím jsme trošku zrasili motorku, takže trošku platíme, ale jsme celý jenom trošku oškrábaný, no. Shit happens. Myslím, že toto ještě nikdo nedokumentoval, nicméně motorky jsme úspěšně vrátili, museli jsme vybrat, protože co, Vítek neumí řídit, má úplně skrvavenou nohu, skrvavenou ručku a prostě jsme uklouzli na štěrku a no tak jsme museli zaplatit asi 2000 českých korun za poškrábání motorky, hold prostě den blbec. Tak a už se společně snažíme dostat pryč z Bang Ao Nangu směrem na Krabi, protože těmhle dvou mluvčníkům o tom viděli autobus a potřebuju se prostě dostat do Bangkoku. A my potřebujeme pokračovat směrem na jih, na Malajzii. Už jsme na jejich dálnici a jako tradičně oba sabotujou, takže nikdo z nich nestopuje, jo? Ale pomalu se s ní loučíme. Čau, čau. A nevím, kam pojedem teď. No, kamarádům už jsem někoho stopnul, protože oni samozřejmě nestopovali a
Asi budou muset odjet. Lol. To jsou šašci. Čau čau. Ukaž mu palec nahoře. Čau čau. A už my frčíme na druhou stranu. Konečně je můj čas, můžu točit, co chci. Krása. Na sedu jsme napsali i něco, co znamená kamkoliv snad, a snažíme se dostat kamkoliv. Provoz hustý, auta nezastavují. Tak nám právě zastavil asi 10letý řidič automobilu. A byl hrozně, to byl malý kluk, já jsem si říkala, OK, tak on si s tím asi povídá, jenom protože je zdatný v technologii, a on pak zase dozadl ten volant a odjel s tou mamkou a já opět, what? Srandičky. Tak jsme chytli lidi, co nás vezou na Tiger Hill Temple, o kterém jsme si říkali, že bychom ho mohli navštívit. A tamhle na tom nejvyšším, jedna stupa, na kterou se dá vylíct, asi po 1000 schodek. Procházíme chrámek. Tygřího kopce a tady je hike nahoru na menší chrámek, který je 1200 schodů, více než 1200. A tady je zase další schodiště nahoru, které vede do jeskyní údajně. Tady buddhistická soška, hnedka vedle ní je včelí hnízdo, který je úplně obalený včelma divokýma asi. Tak potom se nám do toho chrámu zakázali vstup, protože je prej moc pozdě a zakázali přespání. Tak jsme chytli stop a jdi se jenom hlavní zpět. A budeme to padat. Bude právě jsme dorazili do Koh Lanta ostrova. Tak já jsem měl úplně luxusní polívku, Eliška si tam mě chtěla nic dát a pak jsme tady chodili pár kilometrů, aby jsme jí něco našli a našli jsme mango. A teď jsme našli můj oblíbený fast food, takže já si tam asi dojdu na zmrzku. A máme i místo na spaní nějaký jakž takž.